Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska se podíváme na hráče, kteří by měli opustit svůj současný klub, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte v první řadě hráče, kteří v současném klubu nenastupují tak, jak by si zasloužili nebo přáli. Následně se podíváme na hráče, kteří nastupují pravidelně a v některých případech jsou i v celkem velkých klubech, ale potřebují se posunout. Prostě jít na další úroveň. Poté se přesuneme k hráčům, kteří jsou naopak přítěží pro svůj klub a v zájmu všech by měli odejít. No a na závěr se podíváme na hvězdy, které nastupují pravidelně, jsou ve velkém klubu, jsou mu prospěšný, ale cítím u nich, že mají potenciál jít o něco výše a zkrátka ještě se o něco posunout. Pokud se bavíme o hráči, kteří nehrají, ale mají potenciál být top, tak první, kdo mě napadne, je Anthony Martial z Manchester United, kterého zkrátka zabil příchod Alexis Sancheze. Bohužel, o Sanchezovi už byla řeč v mnoha videích a určitě ještě v mnoha videích ho zmíním, protože jeho případ je opravdu unikátní. Každopádně v první polovině sezóny hrál Martial skvěle, zrovna se dostával do skvělé formy, jenže najednou přišla šance koupit Alexise za zvýhodněnou cenu, což mi v tu chvíli dávalo smysl, protože jsem očekával, že s tím Mourinho chce vyřešit problém na pravém křídle, ale to se nestalo. Místo toho posadil Martiala, který se od té doby trápí, je psychicky dole a tenhle přestup nakonec vůbec nikomu nepomohl. Co se týče Martiala, tak odchod by mu mohl pomoct a myslím si, že on má zrovna potenciál být jedním z nejlepších křídelníků na světě a v drtivé většině klubů by nastupoval v základní sestavě, pokud mu dodáte sebevědomí, je nezastavitelný. Podobný klenot mají i v Chelsea. Konkrétně střední záložník Loftus Cheek by si zasloužil více příležitostí, protože jednak minulý rok v Palace, ale i na mistrovství světa ukázal, že má kvality na to, aby hrál na té nejvyšší úrovni. Pouze zatím nedostal šanci a momentálně se v Chelsea nevejde ani na lavičku. V tomhle má podle mě právě Chelsea obrovské rezervy, protože například příchody Bakayoka, Barkleyho nebo Drinkwatera byly úplně zbytečný. Jasně, vím, Barkley to hraje slušně, herně se mi líbí, ale prostě za tyhle tři hráče dohromady vyhodili 100 milionů euro. Zatímco stačilo dát šanci prostě Loftusovi, který doteď nedostal opravdovou šanci v Chelsea a myslím si, že odchod by ho mohl vysvobodit a v něm vidím obrovský potenciál. Obrovský potenciál, hodně mi připomíná Pogbu a jsem zvědavej, jestli Loftus dostane šanci a nebo jestli se v zimě rozhodne odejít, případně nejpozději v létě. Ale nevěřím tomu, že on dlouhodobě bude chtít prostě sedět na tribuně. Ten jeho potenciál je obrovský a je to škoda i pro Anglii. Další, kdo by měl odejít z Chelsea, je stoper Gary Cahill, který vůbec nehraje a navíc ani není v plánech Sarriho, takže mu odchod jednoznačně pomůže. Nepovažuji ho sice za toho top stopera, ale ve spoustě klubů Premier League by hrál v základu, pro Chelsea odvedl svoje služby, ale nicméně při herním stylu Sarriho, který chce od stoperů klidnou rozehrávku a výbornou práci s míčem, je nereálný, aby Cahill mohl hrát. Sice není při rozehrávce tak tragický jako Smalling nebo Jones, ale i tak to prostě nemá v krvi a jeho přednosti jsou úplně jiné než v práci s míčem. Chelsea ještě chvilku zůstaneme a v podobné situaci je také Cesc Fabregas, kterého položilo zranění v přípravě. Bohužel je to pro něj škoda, protože nebyl na mistrovství světa, mohl se připravovat, ale bohužel v tu nejméně vhodnou chvíli přišlo zranění, ale i tak už je předem jasný, že pod Sarrim bude především náhradník, protože roli kreativního hráče převzal Jorginho a na box-to-box hráče nemá Fabregas fyzičku, takže buď se spokojí s rolí náhradníka, nebo může stále odejít například do Itálie, ale tady jde i o jeho život, protože se vyjádřil, že Londýn miluje, líbí se mu tam a chce ještě zkusit zabojovat o místo v Chelsea. Odchod by prospěl i mému oblíbencovi Denisovi Suárezovi, který v Barceloně bohužel dlouhodobě nehraje a příchod Coutinho mu absolutně zavřel cestu do základní sestavy. Pro mě hráč s obrovským potenciálem a podobně jako Kovačič, který už si vybral Chelsea, tak by Denis mohl hrát v drtivý většině velkých klubů v základní sestavě. Silně nedoceněný hráč. Posledním hráčem v kategorii těch, kteří nehrají, je Phil Foden z Manchesteru City. Stále ještě mladý a talentovaný ofenzivní záložník, ale v konkurenci City to má extrémně náročný, navíc stále kupují nové a nové hráče na ofenzivní posty, takže to nevypadá, že by měl dostat šanci. Ale když jsem ho viděl hráč, byl jsem z něho fakt jako unešený a věřím, že pokud by nastupoval pravidelně, má šanci jednou být extrémně kvalitní hráč, jenom prostě potřebuje pravidelně hrát.
Zároveň hráči jako Bernardo nebo Mahrez, i když jsou to primárně křídla, ale díky specifickému hernímu stylu můžou hrát i uprostřed a nahradit ať už De Bruyne nebo Davida Silvu, což prostě zabíjí potenciál Fodena, protože mu to krade herní čas. A je to obrovská škoda, protože v něm vidím hráče, který má, a nemyslím si v dlouhodobém horizontu, ale i v krátkodobém horizontu na to, aby pravidelně nastupoval i v Manchester City. Teď se dostaneme k hráčům, kteří sice nastupují pravidelně, podávají kvalitní výkony, ale potřebují se ve své kariéře posunout, aby se dostali na další level, další stupínek. První je Wilfried Zaha, který ale podepsal v létě nový kontrakt v Crystal Palace. Nechápu, proč to udělal, ale prostě ho podepsal. Už když byl v Manchester United, tak jsem v něm viděl obrovský potenciál, hrozně moc jsem mu fandil. Já jsem v něm prostě viděl dalšího Ronalda. To už se z něj teda nestane, ale on měl i velkou smůlu v tom, že prostě zrovna v době, kdy přišel, tak začal trénovat Moyes a skončil Ferguson a point byl v tom, že právě Ferguson si Zahu vybral. V posledních letech ale šel hodně nahoru, méně ztrácí míče, je efektivnější a je podle mě připravený na další krok, tentokrát do nějakého velkého klubu, který hraje o titul. Další je hvězda našich sousedů, Slovák Milan Skriniar z Interu Milan. Od svého příchodu podává vyrovnané výkony, dlouhodobě nastupuje v základu, ale Inter bohužel nebojuje o ty nejvyšší příčky a myslím si, že Skriniar má určitě potenciál hrát v základu velkých evropských klubů. Očekávám, že příští sezónu už bude hrát jinde, ale sám jsem zvědavý na to, kde by teoreticky všude mohl hrát, protože třeba takový United má problémy se stoperama. A myslím si, že Skriniar by tam mohl být hodně zajímavý a upřímně bych rád viděl nějakýho Čecha nebo Slováka v mým oblíbeným United. Podobně taky na tom další hráč Interu Icardi, který vynikající výkony ukazuje už dlouhodobě a u něj je ještě větší nutnost, aby někam šel. Upřímně mě překvapilo, že v létě nešel do Reálu, protože jsem byl absolutně přesvědčený, že tam skončí. Ale pokud by hrál v Interu i příští rok, bylo by to pro mě zklamání a nedostatek ambicí z jeho strany, protože on prostě dlouhodobě ukazuje, že je top, dává spoustu gólů a přestože teď Inter posílil, tak si nemyslím, že má tu kvalitu, aby dokázal naplnit, dejme tomu, nějakou touhu po trofejích u Icardiho. A myslím si, že právě on by zase ve spoustě klubů nastupoval v základu. Ať už to je Real, nebo spousta i jiných prostě velkých klubů má problémy s útočníkem. Stačí se podívat na Chelsea. Jo, prostě těch klubů je více, kteří potřebují útočníka. S poslední dvojicí nebudete možná souhlasit, ale je to duo Tottenhamu Eriksen Kane, které se potřebuje posunout výše. Ano, vím, že Tottenham v posledních letech bojuje na špici ligové tabulky, což je bezesporu zásluha fantastického Pochettina, ale nevěřím, že by v dohledné době mohli získat titul. Bez dostatečných investic to podle mě nemůžou dokázat a protože by ať už Eriksenovi nebo Kaneovi prospělo, pokud by šli mimo Anglii, ale do klubů, kteří jsou dominantní ve svých soutěžích a pravidelně bojují o vítězství v Lize mistrů. Předposlední rubrikou jsou hráči, kteří jsou z mého pohledu pro svůj klub spíše přítěží. Zařadil jsem sem hráče, kteří jsou považováni za hvězdy, případně mají velký plat, anebo dlouhodobě nedokázali naplnit svůj potenciál. Začneme v červené části Manchesteru. Konkrétně zde máme jednoho hráče, který dlouhodobě nenaplnil potenciál a zároveň hvězdu, která je nejlíp placená z celého týmu, jak jste se dozvěděli v minulém videu. Konkrétně dvojice Jones a Alexis Sanchez. A věřím, že si sami dosadíte, který hráč patří do jaké kategorie. Každopádně Jones jsem kvůli dlouhodobým zraněním a tragický rozehrávce odepsal už dávno a na klub úrovně United absolutně nemá nárok. Alexis je od doby, co přišel do United, jako vyměněný. Někdy si říkám, že to vypadá, jako kdyby United podepsal jeho bráchu. Ale už je to skoro rok, kdy je v United a upřímně si nevybavím nikoho, kdo by za tu dobu hrál hůř než Sanchez a pravidelně nastupoval. Jo, někoho, kdo pravidelně nastupoval a zároveň hrál takhle šíleně, nevybavím si fakt nikoho. Nebýt jeho jména, tak už dávno sedí a klub se ho snaží zbavit, protože výkony si v žádném případě nezaslouží takhle pravidelné nasazování, ale prostě má velký jméno a toho částečně drží základní sestavy United, nebo on už teď občas je na tribuně, občas je na lavičce, ale pořád hraje až moc na to, jaký výkony předvádí. Minulý rok v létě se rozhodovalo, kam půjde dvojice Lukaku Morata. Jeden si vybral United a celkem se mu daří, druhý Chelsea a právě Morata po slibném startu v Premier League šel neuvěřitelně dolů, má extrémně nízko sebevědomí a momentálně je na něm znát Torres efekt.
kazí, neproměňuje šance, válí se na zemi, je špatný v kombinaci a myslím si, že změna prostředí by mu mohla pomoct. Zakončíme to dvojicí z Arsenalu. Asi vás nepřekvapí, že se v této rubrice objeví mnou dlouhodobě kritizovaný Ozil. Jasně, občas dokáže předvést fantastický pas a má neuvěřitelný individuální kvality, ale ve velkých zápasech už je několik let absolutně neviditelný, často se nechává otrávit v momentě, kdy ho zápas nebaví, tak prostě nehraje. Připadá mi to, že je stejný problém pro Arsenal, jako byl v minulosti Rooney pro Manchester United, kdy se všichni trenéři snažili stavět tým okolo něj, přestože na to už evidentně neměl, ale měl velký jméno, ale tím bohužel zabíjel potenciál celého týmu, což si myslím, že se momentálně děje v Arsenálu, že prostě Ozil má špatný vliv na zbytek toho kádru, který by se dal využít jiným způsobem. Uvidíme, já si myslím, že jeho odchod by otevřel Arsenálu možnosti, jednak by se zbavili obrovského platu, ale zároveň i herně by to mohlo Arsenálu prospět, že by se odprostili od toho Ozil faktoru. Druhým hráčem Arsenálu bude Xhaka, stále ještě nějakým šíleným způsobem hráč základní sestavy, pro mě absolutně nepochopitelně. V defenzivě pomalej, chodí pozdě do soubojů a v žádném případě nemá na klub, který chce hrát o titul v Premier League. No way, a to, že hraje v Arsenálu, pro mě je pořád šílený. Video zakončíme hráči, kteří hrají pravidelně, předvádí kvalitní výkony, ale z mého pohledu by mohli hrát ještě lépe. Pouze klub, respektive manažer, nevyužívá jejich potenciál úplně naplno. Nebudu je už tady rozebírat jednotlivě, pouze zmíním trojici Thiago, Pogba, Isco. Do komentářů pište, kdo by podle vás měl opustit svůj klub, možná to bude někdo z hráčů, které já jsem vybral, možná to bude někoho, na koho jsem já zapomněl a podle vás by měl opustit svůj klub, takže pište to do komentářů a dejte vědět, napište za to i z jakého důvodu by měl odejít, tady tam není jenom jméno, ale připište za to v ideálním případě i důvod, proč by měl odejít, jo, proč se mu třeba nedaří nebo tak. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Pokud chceš více informací o fotbale, nezapomeň sledovat ani náš Instagram fotbal netradičně, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.